Zarec, tady Pepis a vítám vás všechny u dalšího videa mobilních her. Dneska jsem pro vás připravil 3 mobilní hry, které můžete hrát tento týden, a nebo kdyby vás něco zabavilo, můžete hrát do nekonečna. Každopádně jsem pro vás připravil 3 hry, které jsou Catchers, Smashing Four a Legacy of Discord. OK, tak pojďme se do toho pustit. Kdyby vás nějaká hra zaujala, tak dole v popisku najdete odkazy, kde si to můžete stáhnout. A začneme Zombie Catchers. Zombie Catchers vlastně je adventure hra. Můžete hrát offline a my jdeme chytat zombíky. Tak jo, tady ovládání. Nahoru jump, jump, jump. A tady střílíme. Pojď sem. Catch zombie. Tak jo. Jo. Už to podrží, tak to je síla toho. No a tady máme robota, který mi pomáhá. A takhle je vlastně tomhle ta hra Adventure. Něco takovýhleho vás může zabavit. Nepotřebujete takovou úplně internet. Internet můžete mít zase na nákupy a podobně. Musíme se schovat. Musíme, schovej se! Yes. Aby vylezl. Takže zombíci mají... A umři! Proč? Oh, yes, přesně takhle. Navnadit na mozek. Tak se hodíme zase mozek. Use a bait. Tak je ono. Pojď, mozek, hoď domů. A utíkej sem. Yes, první dole. Ježiši, on mě honí. Mě chce zabít. To byl nějaký divoký zombík. Ano, do drive-thru. Tam si lidi teď kupují juice ze zombíku. Chytaj! No. Nebudeš mi utíkat. Ne, neutíkej mi. Neutíkej, on mi utíká pryč. Jo. Oni takhle utíkají a když to nezískám, tak mi uteče úplně na to, jo, tyjo. Tak to musím ještě takhle, tyjo, nesmí, žádný zombík mi neuteče. Já jsem lovec zombíku. Ježiši, ne, on mi zase utíká. On mi zase utíká, on mi zase utíká, umře. Yes. Takže by byl chytřejší. Nejseš tak chytrý. On skáče. Tyjo, já jsem myslel, že mi uteče. Tyjo, on skočil celkem dobře. Pojď. Umře. Ahahaha, to bylo easy. Ježiš, co tady to? Co tohle? To vidím poprvé. To mě může uškrtit? Čekej, umři. Aha, ok, tak to by mě asi zabilo. Tak další dva zombíci a půjdeme na levou stranu, to bylo lepší. Mě řekl, protože oni potom budou mít těžko utíkat. Tady na pravou utečou hnedka. A protože já nemůžu hodit mozek. Aha, štubný. Na ně! Neutíkej, tady ten má nějaký štít, co to je, umři. Ještě jsem to, ještě že jsem to byl z pravé strany, protože kdybych to udělal z levé strany, tak bych utekl. Takže musí dávat bacha i na tohoto. Wow, no tak to bychom měli chytání zombíku. Takže kdo má rád zombíky, kdo je rád zabíjí, kdo je rád pije, tak tohle je ta hra pro vás. Počkejte, zkusíme tady koupit, co ty může něco koupit. To a to trvá deal a deal, tyjo. To jsme tam další továrny, takže jestli vás tady ta hra baví, jestli vás takhle baví na to koukat, tak si ji určitě zahrajte, dole najdete odkaz. No a my se pustíme do další hry. Smashing Four natáče už Jirka i více youtuberů. Já myslím, že to vlastně všichni znáte, je to úplně napodobení na Clashka, akorát, že ten gameplay je jinačí, je to spíš takový kulečníkový gameplay. No a takhle máte úplně, odemykáte místo truhel, tady odemykáte takovýhle krystálky, kde jsou karty. Jo, tady ten obce odemyká super rychle, děkuju. A tady sbíráte kartičky, levely. Získal jsem 5 goldů a nějakou postavičku. A jdeme bojovat. Loupežník. Počkej, takže teď třeba uděláme nějak takovýhle hit. A vrať se ke mně. Yes, bouchl se do toho. Jeden je nějaký mrtvej. Už nám to jde. To bylo špatný, to bylo super. Co mi to říká? Nebo to bylo špatný pro něj. Teď nějak, teď zraníme takhle. Yes. Dva rány, možná ještě třetí. Yes, třetí. Takže kdo má rád kulečník, tak tady to je super hra pro vás lidi. No, to je teď, tady to umře a odrazíme se na něj. Yeah, double hit! Hotovo. Loupežníci, poražení. Samozřejmě tam máte gemy a goldy, to by nesmí chybět, nějak udělat musí. Vývojáři, takže když se vás ta hra baví, tak je můžete podpořit. No a tady máte karty, deky, akorát že tady v deku jsou jenom 4 karty. 4 postavičky. No, vykoukám, že to jsou, tady jsou i legendární karty, epic karty, rare a common.
A ty máš speciální schopnosti. A třeba tady ten duch, co tady je uprostřed, tak ten prochází vším, ty jo. Oh, to bylo. To je nevím, to vyhraju. Jaká další speciální schopnost. Já chci taky speciální schopnosti. Umřete. Dá se bombu. Ale jo, zabili jsme toho jednoho zombíka. Zombíka, vidíte to? Ty, já miluji zombíky. Ale nejpad tak špatné. Musíme umřít. Jakože nevypadá to, že bychom museli úplně nějak prohrát. Už má jenom dvě postavičky. My máme čtyři, ale dvě skoro na pokraji smrti. Takže trefí jenom jednu. Ne, to je tady ten, co prochází přes všechny. On mi zabil dva! Jsem říkal, že dva. Tyjo, to bolí. Wow, co teď? Teď dáme nějak tak, aby bůh o nás. Tyjo. Ty už ať, ty bomby mě fakt štvou. Už mám poslední. Mám poslední postavičku dvě a teď to bouchne, tyjo, to bude z damage. Dvě hity, to mi zas umře, ne? Ne, neumřel už. Ale i tak. Co když bouchnu do něj? To už bychom snad měli vyhrát tohleto. Když je otrávený. Poslední hit. Ježiš, já jsem zapomněl, že to takhle prochází. Ale pořád žije. Žije mi postavička, nějaký rytíř. Aha, tak už nežije. Nebočka, už žije. Umři, pomsta. Jo, vyhrál jsem to proti těžkým kartám. Ale jo, tentokrát už jenom proti online soupeřovi. Co to dává dostat? To bolí. Yes, jeden mrtvej. Ale my se nedáme, my porazím i se slabýma kartama. Protože jsme dobří. Ne, už mi umře jeden, sakra. On je milý. Je to teda jeden, ale má to velký bobra. Co s ním dělat? Tyjo. Tak to je celkem blbý místo. Zkusíme se odrazit, takhle. Jaaaaj. Tyjo, nevím, jestli to vyhrajem. Ten mi dá dva hity určitě. Ne, jeden? Proč se tak... Teď budeme hrát kulečník, teď to budeme dělat takhle. Yes. Ale já myslím, že největší damage dává bez tak tam ten černý s červenou pášti. A tady ten má nejvíc životu jenom, si myslím já. Zkoušíme to, ježiš, no to je tady to. Já se potřebuji dostat tam dovnitř, no tam se asi nedostanu teď. Sakra, tady ten má hrozně hodně životu, já ho nechci ani nějak utočit na něj. Ach jo. Ani na to nejde tady. Já jsem chtěl zabít tady toho přesně, protože tak ten určitě dává nejvíc damage ze všech. A to tam ty dva jsou tam. No ne ty vo, tak to je brutální, co dává za damage. To nevím, jestli vyhrajeme. Je na řadě. To nevím, jestli vyhrajeme, ale snad jo. To musím zabít. Je to fakt těsný, lidi. Čtyři hity. To si ze mě dělá asi srandu, ne? Až tak, jo. Nevzdáváme se. Poslední hitičku. Nesmíme se vzdát. A teď může umřet další, ne? Umřeš? Umře, ne. No když takhle přelepí na zeď, tak... Na poslední hru tu mám Legacy of Discord, což je RPG hra, roleplay hra. Máte ty questy vlevo. Jdeme za Alice. Alice nám řekne, co máme dělat. Klikneme vlevo. A něco jsme řekli a máme hnedka XP goldy a nějaký HP potion. Vlastně taková klikačka, no. A jdeme questit. Wow, to je nějaká mapa. Co se to stalo? Vybouchl nějaký krystálek a teď tady určitě všechny. Jo, tady začínáme. A stojí to elixir, tady stojí to zase energie. Máme nějakých 100 energie a tady, jo, máme zabít všechny démony.
Áno, ovládame nalevo a máme ísť za tou šipkou. A tady, když klikáte zase, tak to útočí. A máte speciální schopnost. Yes. To je něco jako to, tyjo. Ježiš. A zase, já si fakt musím přenastavit. Já si to říkám, vždycky na to zapomenu. Jak se to jmenuje ta hra? Diablo. To je spíš podobný Diablo než Vovku, protože Vovku máte, no. No, spíš Diablo. Má nějaké speciální schopnosti. Yes. A můžete to hrát i s kamarádama, jako Diablo samozřejmě. Tady je to nějaká elite. Tak pojď, teď projdu tebou, to jsem čekal, co? A já speciální schopnost, kterou nevidíte. Takže se schovej. A zase projde nějaká, jo, speciální, uteč! Co, ještě jsem se otočil. Co to je za zpomalený? Jo, já jsem ho zabil. To je krásný zpomalený ještě, aby jsme ho viděli. Wow, a sbíráme všechno, počkej, jak se to sbírá? Ono to sbírá samo, dobrý. 3 hvězdičky a sbíráme kartičky. Co dostaneme? Goldy jsme dostali. Ale proč mi tu, proč, no. A gemy. Diamanty. No, ta grafika je fakt propracovaná hodně dobře. Mně se to fakt hodně líbí. Jakoby z RPGček, tak to má jednu z nejlepších grafiku, co se týče mobilní verze. Takže jestli chcete něco, co vypadá fakt dobře a můžete hrát i s kamarádama, protože to jsou potom i questy. Myslím, že to hrajou hlavně ve Vietnamu nebo v Ázii to hrajou hrozně moc. Když jste tam byli, to hráli skoro všichni. A vždycky tam na sebe mluvili, třeba jsou 4. Myslím, že to je 4, nejsem si moc jistý, abych vám lhal teď. Ale myslím, že to je i multiplayer. No určitě by to mělo jít, to by nebylo ono. To by nebylo tak propracovaný. Ale to postupem času, až budete na vyšším levelu. Jo, jsme se něco lepšího. Máme si jít prý pro boty k trenérovi. Varian, tak pojď, dej mi boty, ať nechodím boss. Máme. A jdeme na to, jdeme na další. Se těším, až se mi otevře nějaká ultina. Už všichni tady, jo, tak tu používáme speciální schopnost a všechny nějaký AOE damage. A yes, umřete, umřete. Co nečekali, co? Yeah. Takže Diablo na mobilu, proč ne? Tak to určitě se musíte znát Legacy of Discord, protože ty reklamy, co běžejí, jsou na Facebooku, Instagramu, skoro všude, na YouTubeu. Jo, já jsem si jednou chvíli říkal, že si to prostě musím stáhnout kvůli tomu, že to mají prostě všude. Umři, ježiši, umři. Já si to fakt musím už opravit. A my jsme odtud, yes. A teď speciální schopnost další. Na level 3, na level 4 máme nějaký schopnosti navíc. Level 4 a level 8. Už umři. Já. Samozřejmě, jestli nemáte moc výkonný mobil, tak se vám to bude asi hodně sekat, protože ta grafika je hodně propracovaná, hodně výrazná, ale můžete si snížit ještě kvalitu. Můžete. A, už mám level up a mám novou schopnost. Co to dělá asi? Počkej, zabijem tady ty šašky a potom zabijem bose. To použijeme na bose, vůbec nevím, co to dělá. Tak pojď ke mně. Nebo já půjdu k tobě a ježiši, a teď ultinu. Blesky děláme všude, to je jako bouřku jsme přivolali. Ale ta grafika je fakt dobrá, ale mi se to fakt hodně líbí. A utíkej pryč. Jo. Musíte reagovat na tady to, teď jsme na nízkém levelu, tak nemusíte reagovat, protože mě to nezabije, ale na tom vyšším levelu, když si tam zůstanete, tak vás to určitě zabije. Od to by nebylo potom ono, to je jako Diabol. Blesky, ježiš, utíkej pryč, jo. No, zase by to stáhnul, moc by mi to dal. A teď to projde, o. Aha, to ještě neumřel. Tak už umři. Yes, takové krásné ukončení. Takové krásné ukončení, tyjo. Já se vám musím naučit skloňovat už.
No, to bychom měli takovouhle ukázku téhleté hry. Jestli se vám to líbí, tak to můžete dole stáhnout v odkazu a jestli vám nějakákoliv hra zaujala, tak mi dejte vědět, když tak do komentářů a dejte mi, když tak vědět, jestli máte doporučení na nějaký hry, které byste doporučili třeba ostatním. Co takhle natočit díl hry, který doporučují fanoušci? Dejte mi vědět, když tak do komentářů, kdybyste to chtěli. No a já se s vámi loučím, jestli chcete, abych natáčel mobilní hry dále, tak nezapomeňte hodit co nejvíce lajku. A já vás vidím v příštím videu, zatím mějte se lidi, čau.